Můžu střílet. Tak to jsem zvědav. Šlupku to dostalo řádnou. Na to, co to dostalo. Ahoj, dneska jsme se vydali na střelnici flešku. Myslím, že se podíváme na to, jak se z tohohle dělá tohle. Takže dneska tady máme pláty od Militechu, jsou to 3 plusky, je to vlastně jako obdoba moderního plátu, který se skládá vlastně z kompozitu, je tam keramika, zatím je polyetylen, s tím, že si na to teďka začneme střílet 223, dostaneme se přes 762 až po 308. Ukážeme si, co ten plát vlastně je schopný vydržet, co je schopný zastavit, s čím si třeba neporadil. Nedostal jsem za to žádný peníze, žádný pláty jako odměnou, nic. Prostě mám pláty, ty rozstřílím a jak to dopadne, to uvidíme. Takže první do plátu jde 223 55 grainů normálně od SBčka. And the šluz. And the winner is úplně v pohodě. Tady jako na té levý, kde je větší kráter, tak paradoxně jako mnohem menší ta deformace vpravo trošku je. Je to jako na kraji, mělo by to být v pohodě. Keramika jako sice vydrolená, ale no tak paráda, tak jdem na to, jdem na další ráže. Já jsem očekával, že ten plát jako odletí mnohem dál, že se aspoň jako pohne, jo. Tady prostě se nehnul v tom extruďáku jako téměř žádná známka, uvidíme co dál. Jo, takže teďka další bude klasický vzor 58, 762x39, SBčko, FME, bez ocelového jádra. Takže ze zádu, tady už je trošičku větší ta deformace, ale pořád to není nic, co by zanechalo nějaký větší obtisk v tom polystyrénu. Furt je to jako minimální spíš taková jako boule, než že by bylo vidět, jako kudy ta střela šla. Tady ta první teda zanechala trošku větší kráter. Ta druhá rána vedle té 223 tam měla podle mě větší šanci projít, protože tady už to bylo rozsypaný ta keramika. Tady ten vršek vlastně, ten byl fungulový, ale bez jakýchkoliv známek toho, že by to mělo projít. Co mě překvapilo, tak ten plát se zase jako nehnul. Tak zkusíme teďka s ocelovým jádrem. Uvidíme, třeba budeme mít větší štěstí. Další 762 ocelová s nějakým ocelovým jádrem. Tady ta deformace vlastně v zadní části je dost podobná, jako byla předtím. Není tam nic jako mnohem významnějšího. Samozřejmě už je znát, že vlastně ten plát už má za sebou nějakou 6. ránu. Tady byla ta 762 hodně blízko té původní 223 i té mosazní 762, že tady jako by měla v podstatě nejlepší podmínky, protože ta keramika už tam byla vysypaná. Stejně z druhé strany prostě lehce jako zdeformováno. Není to úplně balistická hlína, ale prostě přece jenom něco to ukáže. Není to zas tak hrozný. Na ty další rány si to otočíme. Tady vlastně, co se týče tohohle soustřelu, tak tady je to podobný. Tady jsou vlastně taky další tři rány v podstatě v rámci jako pár centiáků. Tam je to víceméně podobný. Zatím mě to teda jako překvapuje, co to všechno vydrželo, protože jsem počítal, že takhle jako do stejného místa, že už jako dostane, ale uvidíme. Tak je na řadě 308. No. Karka, vole, pořádná. No, a tohle je to, co to pak. Ukaž. No jako uvidíme. Jako jestli neprojdou tyhle tak ty vole, tak to tam pošlem tohle. Tak jo. Takže teďka budeme střílet vlastně 308. Z druhováleční karky, která je předělaná na 308. Tak to jsem zvědav, vole. Já tam není, vole. Šlupku to dostalo řádnou.
vlastně jako největší z těch všech teďka, co byly. Tady je vidět i vlastně v tom extrudáku teďka úplně největší účinek. Ta deformace už je teda řádná. Podařilo se to poslat takhle sem na střed mezi ty zásahy, takže tohle by měl být jako fair hit, který by neměl úplně mít blbý podmínky, protože by tam ta keramika byla vysypaná. Ještě můžeme zkusit druhou takhle do těch horních rohů, tam ta keramika je v podstatě netknutá. Tak, tady a bylo to kousek vejš. Teď ještě bezjádrová. No, takže tady už extrudák dostal pokouřeno. Byl jako značně horší. Povedla se takhle poslat ta 308, vole, takhle úplně nahoru, na kraj plátu. Otázka, jestli podle normy by to prošlo nebo neprošlo, ale ta boule už je jako teda značná, jo? Je to daný tím, že to je prostě na kraji, tak tam ten materiál má prostě větší šanci se hnout, než když to je na středu. Ale už to byla jako řádná pecka. Ale furt to drží, vole. A i když to tady bylo pod tím, tak ty pičo, jako... Ne, tohle je dobrý. Nic, jako, hele, tohle je dobrý. Nešlo to skrz. Dáme tam další kus extrudáku. A teďka si tam pošleme jádrovanou 308. A tohle je... Německá nějaká. Nějaká německá, vole. Teďka už je značně unavenýmu plátu pošlem jádrovanou 308. Sám tomu moc nevěřím, ale vypadá to, že neprošla. Extrudák jako sice prasklej, ta deformace tím, že to šlo vlastně do středu plátu, ale zase prostě do vystříleného místa. Snažil jsem se trošku vejš, ale šlo to do toho vystříleného, kde ta keramika prostě už je vysypaná. A stejně to prostě neprošlo, přestože to je jádrovaná 308. Dál bych se asi podíval teďka na to, co ten plát vlastně jako má šanci dát, protože ten plát teďka vydržel 2,2,2,3 klasický 55, vydržel 7,62x39 SBčko, FMEčkový, vydržel oceláka s měkkým ocelovým jádrem, nějaký Rumun, vydrželo to, jestli dobře počítám, 3 rány, 308, jednu na kraj, další byla jádrovaná ke středu. Jako uvidíme, teďka bych do toho prostě nalupal nějaký 2,2,3, 7,62, uvidíme vlastně, co to teďka ještě vydrží a nevydrží. Jako mě samotně to překvapilo, já jsem čekal, vole, že to prostě natočím, vole, je to mrká, vole, nazdar, jako, no, teďka ty český výrobci říkají to, ty český výrobci teďka říkají to, že jako, když si koupíš čínský plát, tak ne, že to neústojí, ale že mi vydrží 10 let, vole. Zase jako jestli máš každých 5 let koupit novej, furt to vyjde líp, jako. Jako jestli něco projde. Můžu, jo? Podle mě ten plát odletí po prvním výstřelu, jako. Klamání, viď, vole. A tohle vypadá, je to A? díra nebo není? Je tam díra. Je tam, jo. Takže máme první průnik. Byla to vlastně úplně stejná díra, co byla předtím. Jestli se to počítá, nepočítá, ale nechám na vás. Každopádně je tam vlastně už jako díra skrz. Prošlo to i tím extrudákem, i vlastně jako tímhle, takže bez zesporu průnik tam byl. Bylo to vlastně do stejný díry, jako byla předtím. Můžeme zkusit další rány někam okolo. Uvidíme, co to udělá dál. Cokoliv je označený duct tapou, to znamená celý spodek a boky, tak ty jsou netknutý. Okay. Když to pošleš tam někam do toho, tak to bude úplně nejlepší. Tak, můžeš tam poslat klidně druhou. Když ji pošleš na tu druhou stranu, tak uvidíme krásně. To si myslím, že byla Davide cihla. To bylo moc dobré. Hele, tady v podstatě nic není, zakryli jsme si duct tapou místa, které byly čistý, protože už vlastně víc toho plátu je rozstřílenýho než čistýho. A tady dole nějaký zásah je, tak se můžeme podívat, byla trefená i cihla, vypadá to, že jedna šla do plátu, druhá šla do cihly.
A je to tak. Tady v podstatě žádný průnik není. Počkej. A Vypadá, že tam jsou 2 díry. možná průnik bude. Já myslím, že tam byl. Průnik je. To šlo i tím dřevem. Průnik je, ale víme, proč je průnik, vole. Jo. To je průnik, který je vlastně z téhle vejšky, což je ve středu plátu, že to je rozšvihaný, takže dolů nešla. Že to je ta druhá. Ty byl vysoko moc. No, už se v tom blbě orientuje. Ale prostě jsou tam teďka, když ten plát vypadá takhle, už se z něj sype keramika, tak tam jsou dvě rány pojádrovaný 308. Kam to bylo, nebylo, už je v zásadě si myslím asi jako jedno. No. Teďka ještě co bych tak bych dones extrudák, nasypu do toho pár ran z 9, nebo ty můžeš empicí. Takže teďka finále, takže teď se bude střílet 9. Jsem na to zvědavej, kolik ran té 9 tam bylo zhruba. Tady budete mít počet ran, vole, který do toho šly. Chvilka napětí. Byly tam 2 díry původně. Hele. Jedna skrz. Hodně mělce, v tom extrudáku zůstal plášť. Zbytek střely vlastně ten je narvaný tady. To je ta 9. Plně otevřeně. Šla dírou po 308. Ale to je jediná 9, která tím vlastně jako prošla. A že jich tady dole jako bylo požehnaně teďka. No tak jo, takže máme ještě rohy. Ty zkusíme ještě trošku počechrat 2-2-3 a Jo. můžeme střílet. Tak teď jsem to sundal hezky. Tak teďka tady máme jeden průnik, ten už byl jako hodně krajní, tady je vidět, že vlastně ten šel úplně na kraj toho plátu. Ten ani neměl šanci se zachytit vevnitř, svez se vlastně po tom polyetylenu, skončil tady. Tady vlastně 1, 2, 2, 3, ta už to jako promáčkla, ta se zase jako zachytla. Ten plát už má ty nejhezčí chvilky za sebou. Tak jo, tak teď budeme pokračovat volnou zábavou. Na to, co to dostalo. Tak jsem to čekal, vole, úplně, vole, na sráč. Tady už je vidět, vole, že toho jako hodně prošlo. Spousta vysypaný keramiky, pláště. A vršek ještě dobrý, ty vole, tam by se vešlo. Tam to právě chodilo, tam to jako procházelo. No. Tady jsou vidět ty keramické dlaždice, na ty se pak ještě kouknem. Ale jako ty vole. Jako na to, že to je Čína, ty vole, za 0,0 hotovo. Co se materiálu týče, za první svrchní vrstvou tady vlastně toho klasického obalu, tak je nějaká pěna, která by měla chránit tu keramiku před nějakýma ládama. Na tom troška filcu. Tady jsou krásně vidět ty keramické dlaždice, které jsou dělané tak, aby vlastně, když jednu vysypete, tak ty okolo držej.
A když si vezmeme prostě, jak ten plát vypadá, tak prostě tady ty vrchní dlaždice by byly úplně netknutý. To se nedá říct úplně o těch spodních, těch tam jako víc není než je. A zatím vlastně už si můžeme všimnout vlastně těch jednotlivých vrstev toho polyetylenu. Když se koukneme na ten plát, tak to vypadá, že ty dlaždice jsou v podstatě dělaný v té hlavní části až jako ke kraji. Tady vlastně jako s podmírným zkosením je vidět, že tam jsou vlastně jako výřezy z té pěny. Je to vlastně v tom zkosení a v tom vršku. Ty boky ty jsou dělaný tak, že vlastně vycházejí úplně až na kraj. Tady máme ten plát vlastně na konci. Udělali jsme si pitvu, po té pitvě jsme ho ještě slepili, poslali jsme do něj pár 308, co mě docela překvapilo, tak tady nahoře, kde ještě ta keramika nějaká byla, tak to vlastně ten polyetylen zastavil a vlastně jako neprošlo nic skrz. Čekal jsem popravdě míň, čekal jsem, že to bude prostě levná Čína. Nakonec mě to jako docela mile překvapilo, když si vemu, co všechno to zastavilo, okolik ten plát teďka vlastně jako stěžknul tím olovem, který zastavil. A nechci jako dělat úplně reklamu, říkat, že máte něco kupovat nebo že nemáte něco kupovat, každý si o tom udělá obrázek sám. Ale podle mýho názoru za nějakých plus minus 5 000 za pár si myslím, že to jsou docela rozumný pláty, který mají co nabídnout. Asi to není prostě pro profi vojáky, policajty, ale na druhou stranu prostě pro běžného člověka, který to chce prostě sem tam na nějaký kurz, zastřílet si, mít jistotu, že má něco doma, asi jako proč ne. Protože když si vemu, že prostě mám zapládat jako 10-15 tisíc a mám mít jako jeden, nebo si mám koupit ocelový pláty, asi jako úplně ne. Já osobně tyhle ty pláty si do svého plate carrieru dám a nějakým způsobem tam s nimi jako fungovat budu. Takže kdyby vás zajímaly nějaký další videa, nějaký další produkty od firmy Militech, klidně dejte vědět do komentáře a já se s nima spojím, zkusím s nima vykomunikovat, to, že by poslali další kusy na otestování a tohodle uděláme tohle. Díky.